Já bych chtěla psa. Cože? Říkali jste přece, že nemůže mít psa, že máme malej byt. No, uvidíme. Ale Bernardína. Hele, a nestačil by ti jezevčík, Hani? Na tom se přece nedá jezdit. No, časem bychom si nějakýho psa pořídit mohli. Místa je tady dost. Tak čau. No to rozhodně víc než u našich. Tam jsem se bál po ránu protáhnout, abych někomu nevrazil facku. Tady to bude fajn. Lidi tady budou určitě taky fajn. Teda rodino, že takhle budeme jednou žít, to byl vždycky můj sen. U nás v satelitu si slečno zvykne teraz dva. Tady je božský klid. Jako na vesnici. A co tady děláte po večerech? Třeba konkrétně vy. Nemyslíte, že to je trochu indiskrétní otázka, co? Ježiši, tak jsem to nemyslela. Já jsem myslela, kam tady chodíte, já nevím, do kina a prostě se bavit. Já už na to moc nejsem. A na zahradě je vždycky práce dost. Lení, nevíš, prosím tě, kde jsem nechal diář? Je dobrý den, paní Nesvarbová. Vám taky. Pane Rokito. Ano. A co vy říkáte těm našim novým sousedům? Já? No, upřímně řečeno celkem nic. Tady je. Nic? Ježíš hodná. Děkuju. Čau. Jo, z večeří na mě nečekej, já přijdu pozdějc. Naschledanou, paní Nesvarbová. Naschledanou. Holka, taky to nemáš lehký, viď? Dobrý den. Je. Jsem Karlec. Hledám někoho z Abostavu. To jste tady špatně. Tady je firma Domis. Vist jméno mé. Máte zájem o parcelu? Mám zájem o Abostav. Před třema nedělema jsem tady s nima podepisoval smlouvu. Je, tak to vás teda zklamu. Před 14 dní se nám odstěhovali. Kam? Co? Kam? To bohužel nevím, kam. Bohužel nevím. Tak to mi ani neříkejte, že neznáte jejich adresu, nebo co? No, tak musel hledat, dám strašný práce, víte. Pyramida, to je hra, znáte to? To můžu hrát pořád. Jasně. Jo, jasně, rozumím, tak jo. Nasledanou. Tak se vůbec neobtěžujte. Pohodě, já se potom teda podívám sám, jo? Počkejte, co si to dovolujete, čověče? Vůbec se nezvedejte, já jsem to pochopil. Tady u vás je to taková samoobsluha. Hejte. No a co byste tomu řekl, kdybych na vás zavolal policajty, jo? No to je výborný nápad, aspoň nás na to hledání bude víc, jo? Se to krásně dál rozednívá, nemusí bdít po noci. Ptákům se to krásně dál vznáší, lítá, nemusí.